Víte, dnes mám chuť s vámi sdílet jeden úžasný zážitek. Jak veliká může být síla polibku a jak to opravdu dokáže otevírat srdce. A teď teda mluvím hlavně o chlapech. Včera večer jsem opravdu hodně obdivovala odvahu chlapů, kteří dorazili na náš seminář. Měli jsme totiž líbací kurz, což je taková krátká tříhodinová ochutnávka pro úplně nové lidi, kteří si chtějí vyzkoušet naše učení a nechtějí riskovat, že budou někde zbytečně příliš dlouho v situaci, která jim třeba není úplně komfortní. A tak vlastně vůbec nikdy netušíme, kdo nám přijde. Jeden z párů, které dorazili, už měl třeba například nastudované naše online kurzy a i přesto je vlastně docela překvapilo, jak to celé bylo naživo o dost živější a zabavnější. Za to pár vedle nich zcela evidentně dle výrazu muže vůbec připravený nebyl. Víte, ono, když někdo přijde s tím, že je hodně rozladěný, naštvaný, nebo mu to prostě nesedne, tak už je to na něm vidět hned od vstupu a cítíte to té energii v sálu. Jenže tomuhle chlapovi nebylo proč se vlastně divit. Partnerka mu do poslední chvíle zatajila, že jdou na líbací kurz, večerní líbací kurz, jako pochopte, jo? Kurz se sex koučkou, o to tam jde. Moje kolegyně mi tajně před kurzem špitla do ucha, že měl právě tenhle muž docela velké zaječí úmysly. Říkal na chodbě, no ještě pořád můžu zdrhnout, že jo? No a jeho přítelkyně, slečna, to vyřešila větou, vem si bábovku a pojď. A tak šel, ale bylo vidět, že fakt neví, co si o tom všem má myslet. Na druhé straně sálu byl muž, z úplně jiného těsta. Trošku bázlivý, rád by udělal partnerce radost tím, že se spolu začnou líbat častěji. A když jsme společně jemně kroužili kolem tématu síly pubertálních polibků a jak už to pak vlastně, když začneme dělat ten opravdový sex, nikdy není tak silné jako právě v té pubertě, byl trošku nejistý. Vlastně to vypadalo, jako kdyby si na žádné takové polibky nevzpomínal, jako kdyby měl druh jisté amnézie. Většinou na těch ostatních seminářích lidem vyprávím, jak nám během líbacího kurzu roztajou ženy, jak ty nervózní, vystresované a tak trošku naprdnuté obličeje, se kterými ty ženy přicházejí, postupně během večera mizí, tajou, mění se na neuvěřitelně šťastné tváře a jak některé z nich odchází světou, bez toho už nikdy nechci žít, jak jsme na tohle vlastně mohli zapomenout, jak jsme mohli přestat dělat tyhle super věci, které jsme dělali na začátku vztahu. Jenže teď při postupném dávkování jednoho líbacího cvičení za druhým se nám tohle stalo s chlapama. Muž, který se na začátku stydlivě vyhýbal tématu vzrušujících pubertálních polibků, na závěru semináře sdílel svůj příběh. Vlastně se tehdy v pubertě líbali všichni kolem něj. On by rád, jenže žádná nechtěla s ním. A já jsem cítila, jak se musel vlastně v té skupině cítit bezpečně a dobře, aby tenhle svůj příběh sdílel. A také bylo zcela evidentní, jak vlastně udělal takový jako vnitřní i tělesný posun, tělesný shift v tom, že najednou věděl, jak na to. Konečně vím, jak to udělat, aby se se mnou chtěla líbat. A ten druhý, zakaboněný a tak trošku násilně přivedený muž. No tak toho, kdybyste viděli po semináři, tak ho fakt možná vůbec nepoznáte. To byly dva úplně odlišné obličeje. Foto před a foto po, jo. Na něm bylo během semináře víc a víc vidět, jak si užívá takovou jako trošku vůdčí, dominantnější roli během těch cvičení. A navíc objevil zcela evidentně cestu, jak to udělat, aby se jeho slečna nažhavila a chtěla i to další. To, že měl v rukou najednou pár triků, díky kterým mu partnerka velmi rychle táhla v náručí, bylo tak evidentní, že to vlastně vůbec nešlo přehlédnout. Víte, je jasné, že i ženy vypadaly spokojené, některé oblaženě, některé sdílely hlubší pocity, některé byly navnaděné na další pokračování večera se svým partnerem. Jenže u žen se dá tak trochu předpokládat, že líbací kurz zaujme, že bude i bavit, těšit, dokonce, že nám toho partnera přivedou. Takže
o ženy dneska fakt nejde. Jde o vás, chlapi. Já moc děkuju, pánové, za včerejšek, protože tohle pro mě byla opravdu hodně silná lekce. A děkuju vám, protože i díky vám je zcela evidentní, že se sexuální dovednosti nejen můžeme učit, ale i musíme učit pro to, aby jsme mohli některé věci v našich životech sdílet se svými partnery opravdu v dlouhodobém vztahu k naší oboustranné spokojenosti. No a proč taky ne, že jo, když to může být vlastně celé docela zábavné, překvapivě vtipné a živé, a když vlastně výsledkem může být navnadění obou partnerů na spoustu dalších společných aktivit. Takže, milí muži, nenechte si tohle ujít, protože co kdyby to na tu vaší začal zkoušet nějaký úplně jiný muž, který absolvoval tenhle kurz. Hovkh. A příště se zase podíváme do poradny na vaše dotazy a na to, co vás trápí a jak vám s tím jako sex coach mohu pomoci. Mějte krásný týden.